S Milanem Plesarem se znám ze základní školy, potom jsme se několik let neviděli a znovu jsme se setkali vlastně při různých akcích, které se konaly v Kvítkovicích, například kácení máje, nad kterým jako tehdejší místostarosta přijal záštitu. Milana znám jako člověka, který je studnice nápadů, ale nejenom, že má ty nápady, ale většinou má i tu vizi, jak je realizovat. A i určitou takovou toho houževnatost, se kterou své vize dotahuje do cíle. Dále, co vlastně je pro Milana charakteristické, je to, že jako politika, jako zastupitel vlastně za Otrokovice se snažil pomáhat hodně lidem, ať už vlastně těm, kterým vyrostla obrovská skladovací hala vlastně těsně za jejich novostavbami, tak i jeho pomoc vlastně lidem při poslední jako bleskové povodní, kde se snažil skontaktovat vlastně lidi ze stavby vlastně s lidma, kteří byli poškozeni. A vlastně v době, kdy ostatní politici víceméně říkali ty svoje standardní fráze, tak on prostě se snažil pomoct, prostě věděl, za kým jít, věděl prostě, koho kontaktovat a opravdu těm lidem podal pomocnou ruku.